Mně se teda moc nelíbí ona v ksichtě. Jako ona v ksichtě není moc hezká, ale... Jsme na to včera koukali. S Jirkou. A co říkal Jirka? Že mám prej. Nic ale moc. Ale to máš něco fotil, viď? A Jirka má nevím, říkal, že něco fotil, ale... A proč? To jdeš točit? To jdeš natáčím. Aha. Koukej. Míro, koukej. Co jako? Říkaj tomu ty popisky. A ty třešně koupil, nejsou volný. Jo, I am unboxing now the box with a microphone, with a new mic, to record high quality videos, it's from China, look on the quality adhesive type. It's fragile. Tyva, už mě to nebaví, jo. To je festově zabalený, jo. Tak. Tím si někdo dal fakt starost. Určitě byl nějaký poctivý amí. Je to z Ameriky? Z Floridy? Ne. Že jo? Musíš mi to celý nastavit, jak to kamerou zase nemůžu. Jo, to říkal zuby. No, pokecali jsme, ne? Hradně stáh o 5 kg. Jak to za tu svatbu už? Mhm. Nemá prý prach ani benzín. Ještě se mu rozbil blesk. Včera mu vybouch. A jak to bude fotit? Počí si od kámoše, já jsem řekl, že můžeš tak učit mluvit. To pasuje. Aby jako tam nepřišel s nějakým s tím foťákem. Digitálním. No, přijde s digitálním foťákem. Co asi mám já? Jako. Takový dětský mikrofon. Jako nečekal jsem zázrak, jo. Takhle kompaktní provedení, ale dobrý. No, to bych taky mohla stáhnout, takže to. Proč? Minule jsem to platil já, že bys mě ho do mě stáhnout. Ne, jo. No, celý jsem to, ale dlužíš mi 80 korun. 80 korun? Jo, ještě z minula. Vyhodli jsme se na tom, že koupím kolu. Tak fajn, v tom případě už mi dlužíš jenom slovo, tak je se zaplatila, tak jsme si rovní. Dobrý. No, dobrý. Ty krávo, masivní. Nic moc. Proč?